Ahoj kamarádi, tak já vyrážím na Portu, tak pojďte se mnou. Anděli můj, stůj vždy při mně, roztáhni krásná křídla svá. A skryj v nich moje tělo i duši, mé srdce, co lásce podléhá, vždy budu tě ctít. Milovat, až skončím svou pouť, vrátím se zpět domů, kde všichni budeme spolu. V radosti, v lásce bude celý náš svět. Anděli můj, veď kroky mé anděli, po správné cestě. Anděli můj, anděli, ať srdce mé anděli, otevře se. Anděli můj, anděli klubu zvaném Teatr. Tak já bych poprosil teda Portu, aby přišla sem. Vše to nesnám a život kolem zdi. Tohle vpád ono hodně slyšte vzdí. Na srdce všem jen spokojeně znám. První kapela se jmenuje Veškerá úcta. Děkujeme pěkně. Prvá pesnička se volá Vyhnaný z rája. A i když uběhá čas, tak rýchlo se ma dotkneš a zo spustnutých jas sa o moj pery potkneš. Vonku krutý mráz sa snaží dohnať ráno a ty se utěkáš len s dýchom zas a zas. Umieram prv, než stačil som sa zrodiť,
Jež chtěl jsem se spýtať, koľko je vlastně hodín. Nejnoucou láskou, o které vieme dvaja, vyhnaný navždy z raja, obaja. A ty zamáváš skôr, než skáčil som sa z obliecky cez zasnežený dvor. A cez vetry, čo chcel doriesť, a cez zlíky nočný môr, čo nedočkajú rána, nepočkám som sám a ty si sama. A to je pekne. Každý rok tady pořádáme řezbářské sympózium. Je to v poslední týden v srpnu a na přelomu září. Se tady sjede vždycky na 8, tak asi přibližně na 8 řezbářů a týden tady vyřezávají něco. Většinou to jsou sochy, které se umisťují různě potom po Svitavách. No a jeden z těch řezbářů, který se účastní pravidelně tohoto memoriálu, Alojze Petruse, tak se jmenuje, to sympózium, tak nám vyřezal tuhle krásnou cenu, která vlastně poputuje vítězi dnešní porty. Řezbář se jmenuje Petr Štefan a má tady několik autorských instalací ve Svitavách, lavičky nádherné, zvířátka vyřezaná, no prostě úplně špička. Zmačkaná žena kráčí vstříc západu slunce. Štěstí v spáncích tepa zurčí v každé bunce. Zatímco žaba břímá v tůlce, ona je čilá a svěží. Ona směrem k slunci nejde, ona běží. Zmačkaná žena mívá sex až pětkrát denně. Větru vlají zmačkané ženě, kadeřu hustých, lesklých vlasů, na péči o něž mívá vždy dostatek času. Kde pak jsou všechny ostatní ženy, což neláká je přenáhrná, že jim je zlata má zář, zkrátil je mor, či byl statí vyvražděny. Odpověď tu sám už jistě znáš. Žehlí, všechny jsou doma, žehlí, zoufale urputně žehlí, mezi světem a nimi je zeď, prádla zeď, že žití, jim uniká pryč nebo střehly, potí se stédají žárem, na nic jim vysychá. Pořadí třetím písničkářem a čtvrtým vystupujícím. Tím nebude nikdo jiný než Melda, který má vlastně přezdívku Melda, je tady na Petr Meluzí. Okna sálu nádherný, do noci září. Dámy v robách večerník, tanci tě zvou. Páni z krání šetiví, tančí vadí bláznivý. Ta píseň sálem zní až do svítání. Masky tváře skrývají, když sálem se znáší. Občas tady mě zývají, tančí však dál. V sále všichni bláznivý, ten kdo valčí bláznivý. Nejlíp tančí, může stát se vyvoleným. A tak tančí dál, tak smělý a krásný. Stále dál a dál a dál, až do svítání. A se dámu obejmout, masku z tváře nesejmout, ale chce sálem pout, tam se
blázni. Protože ta účast, ačkoliv bylo tady pouze 7 přihlášených, byla na velice vysoké úrovni. A jak všechno dopadlo, tak to se teďka dozvíte. První ocenění za skladbu s postupem do folkparády českého regionálního rozhlasu získává Petr Melda za Tanec bláznů. A kdo pak tady dlouho nebyl, za hru na kytaru dostává ocenění za instrumentální projev Melda. A tady ocenění
ocenění za instrumentální projev, za hru na akordeon. Saša Niklíčková. Sašo, další ocenění tady máme za vokální projev s krásným hlasem baskytaristka Veronika Imrichová. A teď už jdeme do takového skoro finále, protože budeme vyhlašovat třetí místo. A je tady, je tady. Jo, on jsme prozradili trošku, tak Lukáši, tak to, dokončí teda. Takže třetí místo oblastního kola Porty ve Svitavách získal David Arnold. Jo, takže tam udělujeme dvě druhá místa. Z toho jedno druhé místo bude takzvaná divoká karta. To vypadá, že buď toto dopadne, nebo ne. Tady jsou nastává ta politika, teď musí hodně stáně a tlačit, aby vlastně ten držitel té divoké karty se do toho semifinále portovního dostal. Tudíž první, druhé místo. První, druhé místo získával se stejným počtem bodů, jako to, co ještě tak bude následovat, Petr Melda. A je to takzvaná to držitel toho druhého místa bude hrát v semifinále a možná třeba postoupí i na velkou stage do finále. Byl to velký boj a nakonec to druhé místo s postupem do semifinále získává kapela Zkusme to! První místo na tomto předkole svitavském, jak ho nazýváme, získává a Miloš to řekne za malou chvíli a já. Já jsem se rozvěděl, jsme se tam jako, to hrozně hlava jak čelí, no, jsem se rozvěděl, že jsem předseda poroty. A dobrovolně. Tohle to já hrozně rád tohle to vyhlásím. Sašinka. Saša Niklíčková. Já jsem úplně beze slov a klepou se mi nohy, ruce, hlava, všechno. Diplomy, všechny se mi klepou a budu asi mluvit úplně z cesty, jako děkuju moc. Poděkovat. A teď je jedno velké děkování, přijde velký člověk, protože si myslím, že si to zaslouží, tento člověk, který s váma komunikoval organizačně, nás honil a různě všechno organizuje a je to taková prostě administrativní duše a hraje skvěle na dudy, na mandolinu, natáčí už svoje vlastní skladby, někdy ho překecáme, aby si tady zahrál. Láďa Štajmové, Láďo, moc děkujeme. Děkujeme, že jsme tady mohli být po roce v teatru, takže posíláme takový menší dárek Míše, Hodzikovi a Pájovi za to, že se o nás takhle krásně starali. Tak děkujeme. Takže těšíme se za rok. Dobře, super, děkujeme, po roka. Lukáš Kronec, Robert Sedlický, Stána Krumová, Dáša Veselá a Miloš Bořáček. Thank you.
se sněl kdysi. Všechny ty trička, svetry, mikiny a kalhoty, do kterých ty narveš se přes všechny květy, nikdy je nevyhodí. Yes.
Ale to nemá být jako dobře. To vám má, to, opravdu si to zkuste, to vás utěší. Jodlování je těsně jako pozitivní činnost a jak říkám, ty posluchači už to tolik neutěší. Takže další se přesuneme do firemního, takzvaného korporátního světa. Tam budu zase vykreslovat, co se tam může všechno vysvět. Když čelíš stresující práci a obhajuješ svoji kontroverzní vizi před vedením při nekonečné prezentaci a v tvářích, po hlavářích zračí se znechucení, zanášení v diářích, že zase kafe není, řídíš se do kariérní zahouby, už i sám ředitel v čele stolu opatě smrká do tvojí pracovní smlouvy. Podrazil ti život, zas projektor se zasek, promingový rezivo, potíš se jako prase. Naříkat můžeš v hrobě, teď ukaž, co je v tobě, a všem jim tam z plných pět zaspívej. Jurle, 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 jdu sama. Už se mnou muzikanti nejsou. Porta byla letos naprosto úžasná.
ti muzikanti, co tam byli, já se nedivím porotě, že mají problém někoho vybrat, jako, protože tak skvělých muzikantů, co tam bylo letos, to je jako klobouk dolů, úplně mazec. A jsem moc ráda, že jsem mohla být součástí této Porty. Mějte se nádherně a příště ahoj! Ahoj!